ale tamhle si udělal další dvojici. Teď to napíchne, no teď se nám tam, ne, nepřipletlo se nám auto. Ale on si je teďka nabere. Ale to je kvalitě. Víš to? Už je má. A jede. Šikovný pan traktorista. Šikovný. Protože to umí takhle. A co dělá s dětima? Co? To taky asi všechno pozbírá a odveze. A jako zvaží ty balíky sena. No takhle, to je asi stejně jako ty balíky trávy, teda slámy. Dělá takovýma balíkama. Jo, ale on už je tady. A teď nám tam vědou cyklisti. Hele, už to má asi plný, tam už se mu toho moc nevejde.